Půlroč ještě. No, Mažore. Ano, dobře. Tady jsem, noho. Čupakabra. Zešoli. Ty to máš. Ty to držíš. Ty to držíš. Dobře, ty to držíš. To je šikovná holčička. Držíš. To je dobře. Dobře. Mně přišli zahlasila jsem hluchá. Já taky, když kráskou. Nemá. Nejvíc zaživý člověk. To takový jako zlečí. Štěkej, ano, dobře. Štěkej, ano, dobře. Štěkej, ano, drž ho, to je ono. Je, zašešmoja. Převrátil se pas. Jo, to je ono. To je ono. Dobře, dobře, Čupinko. Šikovná holka. Ta drží. Ta má. Jo, ona je, jako, ale nemá problém si kopnout do živného. Dobře, já jsem to viděla, myšlo mě to. Dobře, šikovná holčička. Dadrž, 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 dadrž. Pěkně zatáhl. Šivá. Jo, tak. Tato má, to moje holka šikulka. No, drží. Drží, ano. Jo, drží. Drží, dobře. Dobře. Dobře, Čupinko. Drží. Drží. Ne, ona když tam běhala.